No jejda, to bude dneska zase dlouhá šichta. No, co tady budu celý den dělat? No, Ježíši Kriste, Ježíšmarja, to zase píjení. No to zase budu muset celou věčnost čekat, božínku. Už si jdu pro tebe, chlapíku. No tam snad někdo venku je? No co to tam je? Ježišmarja, co to je? To je přepadení, naval mi všechny prachy, naval mi ty peníze, dělej. Ne, pane, prosím, nechte. Dostal jsem tě jak svíňa, to jsem já, ne, ty mě nepoznáváš, to jsem přece já, kámore, prosím tě. Ježišmarja, to je zase on, to je on. Prosím tě, nemáš cigaretu, prosím, nebo co zabiju? No tak jo, tak já ti jednu dám teda. Tak tady máš, sakra. Děkuji, co s tou pistolí teďka? Prosím tě, podrž mi to, ne? Podrž mi to, ať si můžu zapálit. No, si zapálím. Jo, díky. Co to je? Ti mám naklepat maso, nebo co? Co s tím mám udělat? Co? Co s tím mám dělat? Pane policie, ne, to není moje, to není moje. Sledujte také předchozí díly. Pane, nemáte cigaretu? A nebo se pobavte s veselými příběhy strýce Edy.